Ahoj, jmenuji se Lenka Melková a je mi 19 let. Momentálně studuji poslední ročník kladenského gymnázia. Nyní je přede mnou nová životní etapa v podobě vysoké školy. Dlouho jsem přemýšlela, jakou cestou se vydat, až jsem narazila na obor inovativní podnikání. Obor mě velmi zaujal především svojí jedinečností. Silný zájem ve mně vzbudil i fakt, že je výuka plná praktických zkušeností, které jsou alespoň pro mě důležitou součástí mojí budoucí profese. Jsem typ člověka, který když si stanoví svůj cíl, jde si s nadšením za ním. Od mých 4 let jsem se věnovala sportovnímu aerobiku a už od malička bylo mým snem stát se mistryní světa. A v roce 2019 se mi to i podařilo. Stálo mě to hodně potu, slz a dřiny, ale jsem velmi ráda, že mě tento sport naučil vlastnostem, jako jsou vytrvalost, disciplína a cílevědomost. Dále také týmovost, kterou ve mně probouzí i můj nynější koníček. Od loňského roku jsem totiž členkou hudební skupiny Red Zone. V rámci skupiny vystupujeme na nejrůznějších mediálních nebo kulturních akcích. Ačkoliv se to tak na první pohled nemusí zdát, nedílnou součástí hudební skupiny je i navazování kontaktu s různými lidmi nebo tvorba spolupráce s lidmi z různých sfér. No a ptáte se, proč natáčím zrovna tady? Protože zrovna dneska budu nahrávat naší nejnovější písničku. Touhu podnikat ve mně probudili především moje rodiče. Často jim pomáhám jako prodávající nebo s výběrem zboží. Další zkušenosti jsem získala prostřednictvím letních brigád ve stánku s občerstvením nebo také prodejem zboží na městských tržištích. Ráda bych v budoucnu chtěla podnikat, ačkoliv si nejsem ještě úplně jistá v jakém oboru, ale věřím, že mě tato škola zvládne správně nasměrovat a naučí mě i základy podnikání. No a já doufám, že se vám moje motivační video líbilo a snad se uvidíme u přijímacího řízení.